Nějak jsem se teďka do toho zasek, myslím si, že možná dneska to dohrajem. Řekl bych, že nám zbývají tak 2 hodiny do svítání. Another way out. Mike, there's no key for the cable car. Josh, he's got to have it. And what is all that? It may have taken him down to the mine. What is that? Huh? This is the safe room, Em. Please. Fuck, I can't do this. Oh, you did the right thing. Keep an eye on her. I'll be back soon. Karma. 2 hodiny do svítání. Blížíme se už do samotného finiše hry. 2 hodinky do svítání. Bílej totem, ten by měl být v pohodě. Asi bude. To byl nakonec černý totem. Totem smrti. Asi se budeme muset sami zabít. Tady na mě bez tak něco vyskočí zas, vole. Já už si začínám zvykat, že na mě furt něco vyskakuje. Sice díky stresu u té hry zestárnu tak o 20 let, ale... Ale běží vysílání v pohodě. Zbraň, to se bude hodit, ber to okamžitě. I just need a pitchfork and a mob.
kurva, kam mám jít? Menší error. Každopádně já furt nevím, kam mám jít. Už vím. Ale nechce se mi. Dobře, nemůžu. Můžu. To byla rána jak z těla. Sakra pěkný vězení. Right. There goes nothing. Tak jsem se tady zavřel. No jasně, půjdeme někam dolů. Vždycky je super jít do podzemí. Sanatorium, jasně, tam chci být. Sanatorium, nebo jak se to vyslovuje. Super, hezký pejsek, dobrý. Někdo má rád pejsky. No, díky, já se to nebudu pokoušet zjistit. What went on here? Nevím, hnusný nápis, který by mě vyděsil, pokud bych se ho přeložil víc. Skrábance jako svině. How crazy were these inmates? Dobře, podíváme se na to zvířátko. Fuck, man. This is truly disgusting. Ono nemá vnitřnosti. Tak co mě tady chce zabít? Kde to je? Vylez! Odhal svou podobu. Tamhle to leze! Tamhle to leze, vole, já to vidím! Tak jde si, vole, už na mě vyskoč, ať se poseru. Vím, že na mě vyskočíš, tak vyskoč, ať už se zeseru. To napínání mě nebaví. Stejně se leknu tak či tak.
To byl jenom stín. To byl jenom stín. Skočme už do cesty, kurva, kamaráde, ať už se leknu na pořád a můžu tě odprásknout. Ha. To byla jenom krysa, vole. Run. Rovně běž. Na co čekáš? Na co čekáš? Nechce tam jít zpátky, ne? Tamhle je! Čichám člověčinu. A jej, bliká mi hlava, vole. Ty se kde je? Nějaký ticho tady. Bacha, nechodí zlíně! Nějaký ticho tady. Bacha, nechoď si zlíně!
Oh, ta ruka ne! One at a time, boys. It's enough of me for all ya! A ještě někdo chce zabít? Hej, zlové uvězněný. Tady je otevříno. To on byl před mým rypákem. Blbá tlačítka, blbá. Ty svině, pojď si to rozdat. Slyším vás, vím o vás, pojďte. Nebo nevím o vás teda, no, ale slyším vás. Že je ohnivej, vole. Jess? Ty vole, že by mi přežili všichni? Jess?
kam jde tahle parta odvážných, ty vole? Come on, guys, hurry up, we gotta find Mike, come on! Hey, I'm kind of gimping out here, guys. I think maybe you should go on without me. No, Chris, we're not leaving you. We're sticking together. Mike will just have to wait. Jednou se jedná o partu odvážných. Jdou všichni. Shit. Mike must have locked it behind him. Crap. There's gotta be another way in. Wait. Hey. What about this? I mean, should we try it? Well, it's not like we got a whole lot of choices here. Frajerka má páru. Okay, this is maybe the last place I would want to be right now. So who's going first? It's not so bad. You think this is the tunnel to the sanatorium? Of course it is. Where else would it go? Chris, I know you're hurt, but you gotta move it, all right? I'm trying, Ash. Hey, we should close this, right? Huh? I mean, what if something's following us? Yes, fine, close it. But we gotta keep moving. Can you just catch up, please? Yeah. Tyjo, tam má páru. Tamhle svítí nějaký lampičky. Hello? Who's the there? Fuck? Anybody? Jessica! Is it you? Připojíme se zpátky k tý. Ať je tam kdokoliv, já vím, že je to blbý, ale... Já jdu zpátky spíš za svýma kamarádama. Věřím, že ten človíček potřebuje pomoc, co tam křičí, ale já jdu za svýma kamarádama. Oh my god, I am so glad to see you. Glad you're safe. Look. Look there. Wow, great. The ladder's toast. We're never gonna make it up there. No, I think I can. I think I can do it. It's like a rock wall. I'm gonna keep going. You should head back to the lodge. I've gotta get Mike. Good luck!
Okay, tady se mi nelíbí. Nebyl to teďka výbuch té nemocnice? Nebo toho? Já slyším zase ty hajzlej. Něco tu je slyšet. Tahle odvážná frajerka asi brzo umře. Ano, teďka přesně vybuchla ta nemocnice, prolítlo tady to ohnivý okolo. Start. Yeah, life's good. Yeah. The hell are you doing here anyway? I was gonna warn you about the Wendigos. I think I got it. Yeah. Let's find a way down to where this fucker lives.